Dobrý večer, je 1. ledna a já vám přeji, ať je pro vás rok 2014 rokem splněných přání. Vítejte u novoročních VIP zpráv. A začneme jak jinak než silvestrovskými oslavami. Poslední den v roce bývá dnem, kdy je povoleno mnoho. A to platí především na divadelních prknech. Nejinak tomu bylo i v divadle Kalich při silvestrovském představení muzikálu Mauglí, který byl včera jednou velkou improvizací. O poznání klidněji strávila poslední den v roce moderátorka Eva de Castello, a to doma s rodinou. Hosty nepřijímali, v případě VIP štábu ale udělali výjimku. Skladatel a člen skupiny Lucie Michal Dvořák strávil se svou rodinou první den v roce sportovně. Vyrazili totiž na brusle. Na to, že jsou Michalovu synovi jen 3 roky, si vedl celkem obstojně. Zdeněk Macura je i v novém roce opět na scéně. Ctitel a samozvaný ochránce Ivety Bartošové se na webu pochlubil svým novoročním projevem. A na to se podívejte. Rok 2013 je tedy minulostí. Co mohou čekat od toho nového naše VIP osobnosti i vy, naši diváci? Na to jsme se zeptali vesmírné čarodějky Karajmy. Karajmy vám poradila, jak naložit s rokem 2014, a já vám prozradím, na co se dnes ještě můžete těšit. Za chvíli si už tady na Primě nenechte ujít americký dobrodružný film Percy Jackson Zloděj blesku, který vystřídá americká krimi komedie Bláznivá sobota. Z novoročního programu televize Prima si určitě vyberete.